Čus. Až se mě někdy moje děti zeptají, co jsem dělal, když mi bylo 20 let, tak jim asi pustím tohleto video. Tady ten vlog, který za chvíli uvidíte, já jsem s ním prostě spokojený. Fakt toto... Víte co, já vám to pustím. Užijte si video. Kroměříž je mrtvá. Cože? Kamo, Petr je mrtvá. Kroměříž je mrtvá. No, zítra ti ta Kroměříž ukážu. Řekni mi na kameru, co teďka říkáš o Kroměříži, co? Kroměříž je nejlepší, ty lidi tady, to je naprostá dokonalost. Já to říkal! To bylo tak skvělý. Zdravím lidi, já jsem Peca, dneska je pátek 1.11. A já zapínám tuhletu kameru, abych začal natáčet tento vlog, který, pokud ho teďka vidíte, tak asi dopadl docela dobře. Protože dneska to bude docela narvaný a docela zajímavý. Abych vám byl upřímný, tak dneska jsem se probudil dosti špatně. Asi to nebude takový ten hype vlog, je to spíš takový, že mám kruhy pod očima, chci sami umřít. No a snad to bude lepší, teďka měřím na 3 hoďky do školy a po těch 3 hodinách začíná ta pravá show, ta akce. Tam už snad budu fresh, ale teďka je to krize jak svině. Ok, tak teďka do školy jde úplně rozbitý Peca. Za 3 hodiny se chci něco naučit a taky odsaď bude odcházet úplně nový člověk, který bude nabitý energií a připravený na akci. Snad. Po těch 3 hodinách je tady konečně moje já, kdy už cítím, že žiju, dýchám, jsem funkční člověk, teďka už valím ze školy přímo na akci, kolem který se bude točit dnešní den. Bude to velký. Tady to zanedlouho vypukne. Akce Showtime. Showtime, to je už z názvu jasný, že je to show. Jsme tady youtubeři a tiktokeři, geniální partie. A právě dneska v pátek začínáme první zastávku naší tour tady v Praze, kde už za hodinu, tady tohleto se začne zaplňovat lidma, a za hodinu a 30 minut už já budu stát na té stage a budu tam mít svůj program. To je hustý. Tak tohle byla show, no ale vlastně tady tímhletím to teprve všechno začíná. Ježišmarja. My máme dodávku a karaván. Počkej, ukáž to. Wow, ale tak to je jiný komfort. Jako my máme ten nejluxusnější karaván, ale jak na svině, já řídím dodávku, ty. No, počkej, co máš dobrý. No, já řídím dodávku. Toto je náš karaván, a za ním naše dodávka a tímhletím právě teď vyjíždíme z Prahy směr Frýdek Místek. Je 10 večer, před náma 4-hodinová cesta. Bude raketa. Hej, zatím je to překvapivě dobrý, jakože jsme úplně mega fresh, mega v pohodě. Je to super jízda. A Rej, co to máš na sobě? Ten nejlepší merch. Kdo mi volá, ne? Čau. Yo, teď tu řídit já. Tři hodiny ráno.
Jsou tři ráno, jsme v Olomouci a já musím říct, že ta cesta je výborná. Fakt strašně mě baví, že to malo vypadá. Fakt mě ultimátně baví řídit tady tu dodávku. A všichni jsme překvapivě v pohodě, mi přijde, ne? Jakoby jo, no. Je to super. Teďka ty nás uved, Denny, do situace. Ale situace je taková, že my jsme se přišli jenom podívat na spícího kamaráda do karavanu. A najednou z ničeho nic. Co tady vidíme? Co se tu děje? Úplně na hovna. Tak my zase půjdeme pěkně do naší dodávky, tam je to ještě v celku zatím, tak čau. Jsme ve Frýdku místku, je 5 ráno. Co to, jak je to velký tady? Tak to je mega obří byt. Teď kolik to má pater? Tam ještě je tady další postel. Nakonec to dopadlo mega dobře. Máme ultimátně obrovský ubytování. Je 5 ráno, čekají nás tak maximálně 3 hodiny spánku. A pak to zase začne. No, můžeš. Petříčku. Stávej. Je čas stávat. A musíš točit video. Jupi. Petříčku. Petříčku. Kuku ruku. Kiki riki. Co se děje, sakra? Svěží denča. Nacházíme se ve Frýdku místku v kyně Nová vlast. Teďka je právě naši borci budou chystat celou naši stage. Je nás tady teprve tak třetina, další dvě třetiny jsou teprve teďko na cestě, kteří vyjížděli z Prahy, ale to už jsou influenceři. Já jsem tady s technikama, prostě na mě takhle vyšlo místo v autě. Show začíná za nějakých 5 hodin. A já se tady možná ještě najdu nějaký místo na spaní, protože ty 3 hodiny byly prokletě málo. Tady budeme mít tak technicky vymakanou show, jako světla, projekce, je tady exkluzivně dobrý zvuk. Jako tohle to bude strašně silný, těším se na to. Poprosím nachystat časomíru, já vám ji odpočítám a jakmile uslyším jakýkoliv sebevnější zvuk, tak se časomíra utíná. Pojďme na to, přátelé, tohle je Quiet Challenge a Frýdek Místek Grand Showtime. 3, 2, 1, teď. Co to na to? What is this face like? Showtime je v mým městě, v Kroměříži. Žádný party nejsou, ty vole. Všichni přijeli Pražáci do mýho města do Kroměříže a všichni drbají. Má to tady nějaký random prostě kostelík nebo co to je, já nevím, to je fakt kamo, ale... ty vole, tady to je město v UNESCO, kámo, ty se musí... Slyšeli jste ty Pražáky včera, jak si otvírají pusu na moje město? Ti Řížci ti dneska uvidíou. Dneska je neděle 3.11. jsem doma v Kroměříži a dneska je poslední zastávka Showtimeu tady. Hey, I just want to say that v tu chvíli jsem byl šťastný. Já jsem prostě nejvíc rád, jak úžasné lidi kolem sebe mám. A když jsme slyšeli tady tuhle zprávu, vole lidi, kámo, tam jde fronta až úplně k silnici. Regulérně
80% z těch lidí, kteří jsou v té frontě, kupují na místě. My máme Full House. To nás úplně odvařilo. Jako atmosféra v Kroměříži byla neskutečná. Chci tady teď složit veřejnou poklonu Luke Frimu a Ondajmu, kteří celou tady tuhletu akci zorganizovali. A bylo mi velkou ctí, že jsem tady toho mohl být součástí. Zároveň je mi taky velkou ctí říct, že moje město, Kroměříž, vyhrálo v soutěži o nejhlučnější publikum. Jako, když jsem přicházel na pódium a zahajoval závěrečné vystoupení, měl jsem husí kůži na těle. Jsem obrovsky vděčný, že jsem takovéto věci mohl být součástí. Upřímně byl jsem taky mile překvapený, kolik z vás mělo můj náramek. Není to jenom kus silikonu. Je to symbol, který reprezentuje mě, který reprezentuje vás jako moji komunitu, který reprezentuje vlastně nás, všechno tady to kolem. A mě je strašně velkou ctí, že tady ta komunita se čím dál víc rozrůstá. Je to dobrý. A snad už jenom díky za tenhle víkend. Díky za vás, bylo to úžasné. Mějte se. Čau.